Na dnešním zasedání v Kábulu rozhodl Národní olympijský výbor Afghánské demokratické republiky, že se sportovci této země nezúčastní letních olympijských her v Los Angeles. Agentura Bachtar oznámila, že byla zevrubně posouzena vzniklá situace a rozhodnuto bylo v souladu s míněním všech afgánských sportovních federací. Ani tři první země neoficiálního bodového pořadí olympijských her 1980 v Moskvě, Sovětský svaz, Německá demokratická republika a Bulharsko, se nezúčastní olympijských her, na nich se nedodržují tradiční normy a pravidla a kde neexistují žádné záruky zachování zdraví a života sportovců, konstatuje komentář bulharského sportovního deníku Naroden Sport. Zdůrazňuje, že příprava her nového typu, jak je nazývají vládní kruhy ve Spojených státech, směřuje jen a jen k deformaci olympijského hnutí. K závažnému rozhodnutí našeho olympijského výboru hovoří zasloužilá mistryně sportu, mistryně světa a držitelka olympijských medailí Helena Fibingerová. Tak chtěla bych říct, že v tuto chvíli se mně hovoří nesmírně těžko. Já sama jsem už startovala na dvou olympijských hrách a na třetí jsem byla nominována, to byla olympiáda v Moskvě, ale bohužel vážné zranění 3 týdny předtím mě z olympiády v Moskvě vyřadilo. Toto by byly prakticky moje 4. olympijské hry. O to intenzivněji a tvrději jsem se na ně připravovala. V přípravě jsem sahala skutečně až za hranici svých možností a kolikrát jsem doslova padala. A v těch chvílích, kdy jsem padala a znovu vstávala, tak jsem myslela na olympijské hry ráno i večer. Vzpomínala jsem na krásné chvíle, které jsem prožila v Helsinkách. Snila jsem o tom a přála jsem si ještě jednou jedinkrát podobnou chvíli prožít na olympiádě v Los Angeles. Protože myslím si, že není nic krásnějšího, než požádat příslušníky jiné země, aby vzdali při zvucích naší hymny čest naší zemi. Prostřednictvím svého výkonu toto dosáhnout. Dnes vím, že tato chvíle už nebude, ale přesto se plně stavím za stanovisko Československého olympijského výboru, neboť v určitých kruzích vznikla anomální situace, která nezaručuje čistotu olympijské myšlenky. Je mi hrozně těžko, ale chtěla bych říct, že olympiádou v Los Angeles život nekončí. A teď musíme my sportovci sebrat všechnu svoji sílu, morální, psychickou, kterou máme, kterou umíme v kritických chvílích sahat až na dno svých možností při těžkých závodech, protože nám přece něco zůstalo. Zůstává nám státní reprezentace, budeme vysíláni na mítingy v zahraničí a tam musíme hledat sílu z dosahovaných výkonů a uspokojení, protože v té přípravě jsme jistě nejen a udělali všichni mnoho. A proto si myslím, že o to se musíme a žádám taky všechny sportovce, aby se o to snažili. Protože, jak říkám, olympiádou v Los Angeles sport ani život nekončí.